Jak to startuje? Jako, od nejmenší. Od, a ty nejmenší jsou kolik? Od dvou zhruba. Od dvou do kolika? Loni měl jedno a půl do jedna a půl. Takže 5 a 6, to jsou podjaké druhý. Aha, tak první jedou od dvou a potom 5 a 6 let, jo? Dobře. Tak já si to jdu s ním ještě projedet. No. Jo, běh. On tam zapomněl odbočit, víš, nahoře. Teď jedou prdci a pak to jedeš tu. Gotová? Ukaž, jak který budeš. První, super. Tady píšou Makej. Tak co, těšíš se, Toničku? Jo. Jo, super. Jde s olejem, Tondo. Toč, toč. Toč, šlapkava. Musíš tak, na druhou. Toč. Tak, otoč tam je to. Jo, tak počkej, nedělej. Zastav. Tak, pokračuj. Tady, dobře. Spěl nás tady rekordní počet. A ty celkem 120 dětí. Což nikdy nebylo. A takže to bude možná i trošičku náročnější celé to zvládnout. Je nás tady prostě hodně. Takže bych poprosil v těch okamžicích, třeba když se teď chvíličku mluví, mám pár věcí, které vám chci říct, tak abyste dávali pozor. Takže děti, jste rozděleni celkově do 12 kategorií. Těch kategorií je vlastně 6, ale jsou zvlášť kluci a holky. Nejmenší kategorie jsou odrážedla, to jsou od. Protože jsou místa třeba, kde byste mohli to možná trošku minout v zápalu boje. Budete hodně závodnit, že jo, děti? Takže abyste náhodou nezajeli někde bokem, tak se ještě celé projedeme. Prosím vás, tato první jízda není ještě vůbec žádný závod. Já pojedu první. Já budu vítěz, jo? A nikdo mě nepředjede. Jo, protože vám to teda si budu ukazovat na plnou pomaličku, aby i ti nejmenší nám stačili. Mama, jezdí. Patrně, jedi rovně, chlad. Pojď tady, Šimi! Pojď, jedeš! Pojď, jedeš! Pojď, jedeš!
výborně, usmívavá Eliška. Pak máme tady Jindříška. Jindřich, který to je? Tam, výborně. Pak máme Martina. Tak. Mrkněte se na mě, zamávejte. To teda nepřeštu tak dlouhé, to se ani nedá vyslovit. Věr cušky je vyčova. Tady ta holčička. Hej, co tady, brzdí, hezký a kolem toho běh, super. Tady je to, tak super, to mají výborný. Pojďme na bubon. Tak ještě jeden. Jo, musí být tady hlas. No pod honem, super. Super, a ještě jeden. Super. Ještě z cílové! Pojedete tu trasu, jak jsme si projížděli společně, takže víte podle těch fáborků, jak máte jet, podle šipek. A taky kluci, je tam takové to plesání dolů z kopečka, máte dobré brzdy všichni? Máte. A potom tam je takový ten pump track, ten zhub, tam nebudete jezdit, jo? Pojedete vedle toho. Kluci! Nikolase, ty jsi Nikolas? Tady máš dvojčata. Máme tady Nikolase Jaška? Niky, není tu, jo? Skipy. Dobře. Matěj? Matěj Pavlas? Taky tu není, jo? Toníček? Ano. Viktor, Vicky. Výborně. A Martin? Mami! Je tu někdo, koho jsem nečetl? Tak ještě, tak děti, jste připraveni, nohy na pedálech, víte, jak máte jet. Takže připravit, posud, teď! Toníku, šlapej! Šlapej, Tondo! Šlapej, nedívej se na pána, šlapej! Jeď, Tony, jeď! Dobrý, Tony, dobrý.
Pojď, ještě jeden. Ještě jeden, jo? Poslední nevadí. Ne, on spadl prý. Jo, co mu vadí? Jako? Vyrole. Ne, ne, to se někdy stane, prostě. On nic nejde. A, jedno, a ty jsi byl nejmladší, Toniku. Jednoho kluka si předjel. Ty brďo, no.